Se stále klesající hladinou vody se dostávají na povrch mnohé šokující skutečnosti. Neuvěřitelné pozůstatky minulosti, ohromující kulturní dědictví, pravěké stopy a mnoho dalšího. Připravte se na to, jaké fascinující věci byly objeveny v řekách. Číslo 1. Lebka bizona. Jedna řeka ve východní Montaně přinesla staletí starou lebku bizona. Muž, který tam rybařil, si všiml obrovské kostry plující k němu. Když ji vytáhl na břeh, uvědomil si, že jde o starou lebku. Číslo 2. Jeskyně pod vodou. Nejdelší a historicky nejdůležitější řeka západní Asie skrývá mnoho tajemství a příběhů, o kterých málo kdo ví, včetně této tajemné podzemní jeskyně. Ale také existuje možnost, že se jedná o vchod do podzemní hrobky, což by mohlo vědcům pomoci studovat životy dávných lidí. Číslo 3. Starý glyptodon. Zemědělec, který šel se svým dobytkem podél vyschlého toku řeky v Argentíně, narazil na neznámé výstupky, které se po bližším prozkoumání ukázaly být jako obrovské skalní útvary. Místní úřady byly informovány a po důkladném prozkoumáním oblasti byly šokovány tím, že domnělé skalní útvary se ukázaly být fosilizované pozůstatky obrovského glyptodona. Tyto krunýře starých zvířat jsou odhadovány na 20 000 let staré a byly orientovány ve stejném směru, jako by všechny směřovaly ke stejné věci. Obrovské fosilizované krunýře byly vytaženy na povrch a nyní jsou vystaveny v místním muzeu. Číslo 4. Pravěký bizon. Dva přátelé, kteří šli prozkoumat řeku Missouri při nízké hladině vody, našli obrovskou fosílii s rohy. Rozhodli se poslat svůj objev archeologovi, který po týdnech výzkumu odhalil, že jde nepochybně o fosílii pravěkého bizona, nebo dokonce o vyhynulý druh. Číslo 5. 100 let starý lodní vrak. Vysychající řeky mohou světu přinést obrovské sucho, ale na některých místech pomohly lidem nahlédnout do života starověkých lidí. Sucho v Evropě odhalilo vraky válečných lodí, které byly skryté více než 100 let. Zde jsou pozůstatky obrovské lodi, kterou bylo možno spatřit díky snížení hladiny řeky Mississippi. Trosky patří lodi Brookhill Ferry, která se potopila v roce 1915. Číslo 6. Mumifikovaní krokodýly. Tento záznam je stejně podivný, jak naznačuje název. Mumifikovaní krokodýly vám mohou připadat jako lidské dílo, ale jde o říční příšery, které byly konzervovány přírodou. Tento neobyčejný objev učinili archeologové, když čistili pískovny u vyschlého břehu řeky Nil. Tým byl šokován, když našel obrovské pozůstatky starých plazů. Pět z nich měly pouze hlavu a pět zbývajících byly kompletně zachovalé vyschlé těla. Číslo 7. Španělský Stonehenge. Obvykle považovány za hroby starověkých lidí, opět se Stonehenge objevil po 50 letech. Poprvé byl objeven v roce 1926 během sucha, ale opět zmizel během povodně a nyní signalizuje další sucho. Archeologové jsou rádi, že ho můžou vidět, protože budou moci konečně zkoumat kamenné památky. Číslo 8. Stopa dinosaura. Většina řek na světě vysychá a na některých místech odhaluje voda šokující stopy minulosti. Jedna z těchto stop byla odhalena před několika lety, když řeka v Texasu vyschla a odhalila prahistorické stopy. Obrovské trojúhelníkové stopy, jimž věříme, že pocházejí od prahistorického ještěra s obřími trny, který vážil kolem 6,5 tuny. Místo bylo dříve pobřeží, kde se pohyboval tento 113 milionů let starý dinosaurus. Číslo 9. Buddhistické sochy. Nejen prahistorické stopy nebo kosti, ale sucho nám přineslo některé z nejneuvěřitelnějších struktur naší historie. Rostoucí vlna veder v Číně a klesající hladina řeky Yangtze Tiang pomohla buddhistickým sochám vyvstat na povrch po 600 letech. Tři sochy byly nalezeny na nejvyšším místě ostrova v jeho západní části země a věří se, že byly postaveny během dynastií Ming a Qing. Jedna z nich zobrazuje sedícího mnicha se skříženými nohami na podstavci. Číslo 10. Mamutí kli a lebka. Procházka podél říčního břehu vám může přinést pohled nejen na úrodnou půdu, ale někdy vám umožní nahlédnout i do minulosti. Takový pozoruhodný pohled do pravěku zažil šťastlivec, když prozkoumával bahnitý břeh řeky Sibiři. Patřil zde 3 metry dlouhý mamutí kel, který patřil obrovskému starověkému slonu, který mohl obývat zemi před 4 až 5 miliony lety. Ale objev zde neskončil, protože dále byla nalezena i obrovská lebka téhož zvířete. Děkujeme za sledování. A nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu pro další skvělý obsah.